Dobrý večer. Předtím, než přečtu vlastně jako ten, než začnu číst vlastně ten text, který vlastně je na začátku té paraši Vajera, tak jenom si připomeňme, že čím končí ta předchozí paraša, končí tím, že prostě Abraham obřezal sám sebe na radu boží a obřezal svého syna Išmaela a obřezal všechny muže prostě ve svém domě. Ať už byli v jakémkoliv, bych řekl, právním stavu vůči němu, čili dokonce i otroky. A ta paraše začíná, na to navazuje, když pak za horkého dne seděl ve vchodu stanu, zjevil se mu v Elonej Mamre hospodin. Víme, že on v Elonej Mamre bydlel, čili prostě jako není žádný důvod se domnívat, že byl někde jinde. Důležité ale je to, že se mu zjevil, právě tam se mu zjevil hospodin. Zvedl oči a spatřil. Tady máme prostě jako znova se opakuje vlastně jako ten kořen toho slovesa vidět, čili zjevil se mu, to je vlastně jako ten týž kořen, akorát je vlastně jako udělaný tak, aby z toho vyplývalo, že to je, že se někdo zjevil, ukázal se a on viděl. A co viděl, následuje hned, spatřil, že u něj stáli tři muži a vydaje spěchal jim ze vchodu stanu vstříc a poklonil se k zemi. Tady vlastně jako je podle toho, co se, jak to vykládá Rambam, Maimonides, tak vlastně jako to znamená, že vlastně jako to, co viděl, pokračuje. Čili je to začátek té vize. A to znamená, že nejdříve viděl ty muže a běžel jim vstříc. Zajímavé na tom je, že viděl u sebe, ale vlastně jako běžel jim vstříc jako na větší vzdálenost. A poklonil se k zemi. Řekl, pokud jsem nalezl milost v tvých očích, pane, nemíjej svého služebníka, čili oslovuje hospodina a v zápětí vlastně jako přechází do rozhovoru s těmi dotyčnými muži, které jimž běžel vstříc. Dám přinést trochu vody, omijete si nohy, odpočinete si tu pod stromem. Přinesu skývu chleba, posilníte své srdce a potom půjdete dál, proto jste přece šli kolem svého služebníka. Oni řekli, učiň, jak jsi pravil. To znamená, že vlastně jako ti muži, o kterých je tu řeč, jsou prostě muži. Ale v rámci té vize. Abraham pospíchal do stanu k sáře a řekl rychle, zadělej tři sea jemné mouky a udělej placky. A tady najednou vlastně jako se dostáváme do zvláštní situace, když si uvědomíme, že jedna sea, což je třetina efy, prostě jako je obsahem 13,3 litru, jak jsem se dočetl. Čili vlastně jako dejme tomu je to 13 kilogramů mouky a vlastně jako to dává 3 sea,
Čili vlastně jako je to trojnásobný počet, čili to je 39, skoro 40 kilogramů nebo 40 litrů mouky, ze kterých ona má udělat ten chleba pro ty muže. A dokonce jenom pro tři. A čili vlastně jako tady je vlastně jako hned, jak si dán důraz vlastně jako tím na to, že vlastně jako to nejsou obyčejní muži, ale není to dále tady rozpitváváno, protože je to vlastně jako popis té vize. Abraham utíkal ke skotu, vzal bíčka mladého a pěkného, dal jej chlapci, on ho pospíchal připravit. Poté vzal máslo a mléko a toho bíčka, které ho připravil, a předložil to před ně. A zatímco jedli, stál u nich pod stromem. Ten strom mimochodem je z Heiha Jedia, to znamená, že to je ten strom, čili jakýsi strom, o kterém už byla řeč. A můžeme přemýšlet o tom, s jakým stromem jsme se v tom vyprávění setkali, a v podstatě v zásadě můžeme říct, že vlastně jako ten zásadní strom, se kterým jsme se seznámili, je strom života v tom Gan Eden. Zajímavý zase znova je, že vlastně jako že ti mužové pod tím stromem jedli, jak náleží vlastně jako lidem, ačkoliv vlastně jako už je tady řeč, je tady jaksi podotknuto, že vlastně jako ta porce, která by pro každého byla, je obrovská, i včetně toho bíčka. Ale co je důležitý, on stál u nich pod stromem. Čili vlastně jako vezmeme-li to, vlastně jako ti muži sedí dole, jedí, nad nimi stojí přímo ten Abraham, ale stojí pod tím stromem. Abychom vlastně jako udělali kratší proces pro ten výklad, tak se můžeme podívat dál, kde je řečeno, kde je ta identita těch mužů, respektive dvou z těch tří, celkem jasně řečena, vajavoušnej a malachim se doma, že ti muži už jsou pojmenováni jako andělé, jako poslové od Boha. A s tím se potom můžeme vrátit zpátky, protože vlastně jako najednou i v tom dalším vlastně jako vidíme, jak vlastně jako v té vizi Abrahamově vlastně jako se ta pozornost pohybuje vlastně jako jednak Abrahama, jednak mezi těmi anděli, mezi těmi muži a mezi Hospodinem. Oni mu řekli, kde pak je tvá žena Sára? A on řekl, ve stanu. A tu pravil, to znamená ten jeden, ten Hospodin, vrátím se k tobě znovu přesně za rok a tvá manželka Sára bude mít syna. A Sára to slyšela ze vchodu stanu, ten však byl za ním. Abraham se Sárou byli ale již staří, přišli do let a Sáře ustal ženský běh. Sára se proto smála ve svém nitru, ve svém srdci, škous, to se dožijí blaha, když už jsem zvetšela a můj pán je stařec. A Hospodin řekl Abrahamovi, proč pak se Sára smála, škous, zdali pak já mohu rodit. A tady je velmi, velmi zajímavý, aspoň podle mého názoru, vlastně jako ten, to, že vlastně jako ten v tom rozhovoru, v té
během té vize vlastně jako ten hospodin vlastně jako žertuje. Jo. Ona vlastně jako to třeba ani tak nemyslela, když říkala, že už zvetřela a můj pán je stařec, pravděpodobně třeba tím mínila Abrahama, ale ten pán skutečný říká, co pak já jsem stařec, já mě připisuješ vlastně jako něco lidského. Ale současně vlastně jako to, tam ten lidský element vlastně jako je, protože on vlastně jako je to humor, který je pro něj přirozený. A myslím si, že vlastně jako je to správný výklad vzhledem k tomu, co následuje, kdy ten hospodin mluví dá, je snad pro hospodina něco nemožné? Přesně na přes rok se k tobě vrátím a Sára bude mít syna, říká Abrahamovi. Sára však zapírala škous, nesmála jsem se, vždyť jsem se bála, ale on řekl ne, jelikož se smála. To znamená, ona se chce vlastně jako, poněvadž se bála, jo, tak si myslí, že vlastně jako se nemohla smát. Ale to vidím jako docela zajímavé a důležité vlastně jako v té vizi, že ten Pán Bůh říká, to není v žádném rozporu. Ta bázeň před Bohem prostě jako nevylučuje smích. Nevylučuje pocit štěstí. Čili jinými slovy, ve své kebuli si se bála, ale ve své nejhlubším srdci si se smála, poněvadž víš, o co kráčí. A tím bych vlastně jako chtěl přejít vlastně jako k tomu, o čem vlastně jako to může být i pro nás. Že vlastně jako ten člověk má jako má svoje meze, to znamená, a ty jeho meze spočívají v tom, co si je schopný uvědomit. A to, co je schopný si uvědomit, je prostě jako omezený, protože je člověk. Ale to, co prostě jako si ještě nedokáže uvědomit, tak to se mu vlastně jako z toho jeho nejhlubšího nitra vynořuje do jeho vědomí. A to je vlastně jako ta radost, pokud jde o tu Sáru, radost toho, že vlastně jako došlo ke kontaktu s tím skutečným pánem světa, že on je tu reálně a že dokonce vlastně jako jí zná lépe, než ona zná sama sebe. A to je prostě jako, si myslím, prostě jako důležitý sdělení vlastně jako celé začátku téhleté kapitoly. Vzhledem i k tomu, co vlastně jako následuje, ale na to už nebudeme mít čas se tím zabývat, že vlastně jako je na člověku, aby vlastně jako k sobě, aby vlastně jako přijal tu návštěvu, jo, aby vlastně jako přijal, v tomto případě Abraham, aby přijal tu vizi. A vlastně jako stejně tak, vlastně jako, i když samozřejmě s velkým odstupem, to platí vlastně jako i pro nás, protože svým způsobem je na nás, jestli si k sobě ten boží hlas vůbec jako pustíme. To neznamená, že prostě jako dělat nějaký vylomeniny, ale psychologický sami ze sebou, ale od toho máme tu tóru, ten strom,
který ta Tóra tady symbolizuje, pod nímž vlastně jako jsou ti tři andělé a ten Abraham, který stojí nad nimi, ale pod tím stromem jsou vlastně to všichni. A to je zajímavý vlastně jako i v tom, v komentářích, který se často objevují u pražského Maharala a samozřejmě i u jiných komentátorů, že vlastně jako ty anděle, který jsou vlastně jako na zdánlivě nebo fakticky výš než člověk, protože oni vlastně jako jsou nositeli jeho slova, tak přesto ten člověk, který je stvoření z masa a krve, jak se opakuje velmi, velmi často v té Tóře, tak v sobě má schopnost, která ho vlastně jako posouvá nad ty anděly. To je, bych řekl, daný jeho svobodnou vůlí, ve které se zásadně liší od stvoření nebeských a jiných a současně i od těch stvoření, které jsou níže nežli člověk, čili zvířata. To znamená, neznamená nic jiného, než že ten člověk vlastně jako fakticky je částečně zvíře a částečně anděl. A tyhle ty dvě jeho složky jsou vlastně jako stojí vlastně jako proti sobě. A je třeba si je vlastně jako vyvážit a tím třetím, kdo je vyvažuje, to je ten člověk sám, to je jeho já. A to je vlastně to, jeho prostřednictvím toho svého vědomí nebo vědomí sebe je vlastně jako se dostává do toho rozhovoru s tím hospodinem, respektive toho užívá hospodin k tomu rozhovoru s ním. Na to následuje, i zvedli se ti mužové odtamtud a popatřili na Sedomu a Abraham šel s nimi, aby je vyprovodil. Čili vlastně jako ta vize pokračuje dál s tím, že Abraham potom dostává tu zprávu od hospodina, proč odskázet jí Sodomy a tak dále v tom soudu, proč po něm říká Bůh, že před ním nemůže tajit, co dělá. To znamená, vlastně jako to je ten důvod, proč vlastně jako s ním vstupuje do kontaktu, do rozhovoru. A říká mu, a ten důvod spočívá ze strany toho člověka, spočívá v tom, že Abraham se má stát velkým a mocným národem a bude požehnáním pro všechny pozemské národy. A poznal jsem ho, protože přikáže svým synům a své rodině po sobě zachovávat hospodinovou cestu, zjednávat spravedlnost a právo a proto je správné, aby hospodin Abrahama převedl, co o něm řekl. To znamená, že aby mu oznámil vlastně jako to, co má v úmyslu učinit. A to je potom ten další příběh o té Sodomě, kde už jsou odhaleni ti mužové jako poslové Boží.